Ahoj děti, na straně 23, nadepsané B7, pokračujeme třetím cvičením. Tak prosím o přečtení zadání. Spočítej na kresli a napiš... Tak, tohle už jsme dělali číselnou osu, ale tady ta je zase ta děravá, že jsou tam jenom ty silné čárky 0, 5, 10, 15 a ostatní musíme trefit. Takže to vyzkoušíme. 15 minus 2 rovná se 13, červená čárka tady je, no, proč ji dali zrovna sem? Jo, tady by se měla ještě vejít 14, kdyby náhodou 11, asi 12, jo, takže 13 Souhlasím, se nachází na číselné ose někde přibližně tady. Další 1 plus 7, to se rovná 8. Ua, 8 leží někde mezi pětkou a desítkou, jenže 8, to je 9, 8 a tady ještě musí být 6, 7, 8. Takže já to vidím někde, někde tady, takže kde jsem to ukazoval, tak někde tady 8. Tak, 8. A dopíšeme číslo. No a já si myslím, že už si s tím pohrajete dál sami. Ještě ty čtyři příklady. Tak to zkuste. Přerušte video a počítejte a orientujte se na číselné ose. Tak, tohle trošku možná někdy mohl být problémek, že jo? Tak uvidíme. 8 minus 7 rovná se 1. Tak to je jasný. E, jednička následuje i hned za nulou. Takže zelená někde tady. A teď ještě napsat. Tak, jedeme dál. 15 minus 1. 14. Jo, a jak jsem to předpovídal? Že se mě sem ještě ta 14 musí vejít. Tak, a teď se mě sem krásně vejde že, jo, to jsem udělal šikovně. Tak, 14, výborně. 12, minus 1, 11, takže 10, 11, něco jako podobně u té jedničky. A jakou barou, jo, hnědou. Tak, a takže někde tady. Ještě doplníme číslo. Pane, no, musím to dát hodně blízko k sobě. Tu jedenáctku. No, a poslední. 0 plus 9 rovná se 9. Jo, a tady taky, kdo si tady nechal málo místa, tak se mu sem ta devítka nevešla. Tak kam pak? Tady 9. Výborně. No, tohle je moje řešení. Jak jste na tom vy? Tadyhle ještě takhle zmenším tohle, aby jsme to mohli porovnat, takže tady ano, když to beru odzadu 13 14 15, dobře to máme, 11 taky, 8 9 tady před tou desítkou. Taky no, a tady ta 8 měla jednička vepředu. Tak to máme podobně. A co vy? Hm? Tady vešly se vám 9 14. Neudělali jste tady osmičkou a 13 málo místa? No, možná, že ano, možná, že ne, ještě určitě se někdy s takovýmhle typem cvičení setkáme.